Jeden z našich diváků nám do redakce poslal video, které zachycuje neuvěřitelný hazard řidiče nákladního auta s míchačkou na beton. Na křižovatce v Hradci Králové porušil několik pravidel a ohrozil auto v protisměru. Záznam už zkoumají policisté. Křižovatka v Hradci Králové, na semaforu svítí červená, zelenou mají ti, co chtějí odbočit doprava. A to má v úmyslu i řidič tohoto náklaďáku. Udělá ale něco nečekaného. Místo toho, aby se držel ve svém pruhu, najede do protisměru a objede auta čekající na odbočení doleva. Tohle je naprosto šílená a nepochopitelná situace. Takhle jet po silnici, to je džungle. Z hlavní ulice přijíždí osobní auto, které má zelenou. Jeho řidiče musel kolos v protisměru dost zaskočit. Já jsem jel za ním a viděl jsem tam to nešťastné auto, které jel naproti. Tak jsem si říkal, no tak ten asi byl na tom hodně špatně. Podařilo se nám vypátrat i řidiče automíchačky a ukázali jsme mu videozáznam. No, myslíte si, že to je naplný? No tak to určitě ne, ale když oni se tam neumě postavili, tak jsme ho udělali. Je otázkou, co šílenému manévru předcházelo. Míchačku mělo předtím ve velké rychlosti předjíždět osobní auto. Dejme tomu, tamhle v té křižovatce se začaly předjíždět osobní auto s tím nákladním a dejme tomu po nějakých 200 metrech ten osobák ho předjel. Jsme jenom pár desítek metrů od místa incidentu, tam na těch světlech se stal. A tahle ulice je velmi známá tím, že spousta řidičů tady jezdí daleko rychleji než 50. No těch 70 si myslím, že určitě jeli tady. Šofér míchačky ohrozil několik aut v křižovatce. Co mohl kolosem vážícím mezi 20 a 30 tunami způsobit, raději nechceme domýšlet. Je to samozřejmě řidič z povolání a měl by mít profesní průkaz a měl by mít všechny psychologické zkoušky. Nevím, jak takový člověk mohl projít. Řidič nerespektoval podélné značení a přijel do protisměru a v protisměrné části křižovatky pak tam ohrozil i řidiče osobního vozidla odbočujícího vlevo. Jaký trest hazardéra čeká, zatím není jasné. Jeho chování s ním zřejmě bude řešit i zaměstnavatel. Ten nám slíbil vyjádření. Do uzávěrky dnešních krimi zpráv jsme se ho ale nedočkali. Bohuslav Štěpánek, CNN Prima News.